17 let skupináře. Lova! Dotace MŠMT? Rozsuzený soused, děti křičí! Naděje! Divadelní spolek Beton vznikl z řad instruktorů a mladých vedoucích před 2 lety a za svůj debut jednou nohou v hrobě si odnesl zlatého čtrnáce. Co myslíte, že chystají letos? Ale tato stavba mi nepřijde moc majská. Nestavili tenhle typ pyramid spíš toltékové? Já nevím, podle mě vypadá celkem majský. Hele, já se jdu ještě podívat za roh, jo? Počkej, Miriam, co je tohle? Obhájí letos Beton prvenství se svým suvenýrem z Mexika? Přijďte se podívat v neděli 19. května v 17:30. Konkurence bude tentokrát velká.